Zdar, tady Janza, vás vítám u našeho bombastického pokračování z našeho dobrodružství tady s Arku Sexinčnu a jsem tady společně se Spikem, já tě zdravím, ahoj. Nazdar. Tak, a jak už se určitě z videa názvu z názvu videa poznali, je to těžký, příště to vynechám. Tak dneska se nacházíme u Spikea tady v Bejsce a budeme za prvý líhnout Dyny do arény, a za druhý jsem vám slíbil, že jakoby se podíváme na Spikeovu bejsku, takže dneska to zvládneme snad úplně všecko. Takže Spikerino, co máme nachystaný do arény? Tak do arény jsem nachystal 2 Tekraptory, 4 Jutiriany a 7 Allosaurů, myslím. Jo, takže Allosauři, Jutiriani a Tekraptory. Jo. Takže jak to chceš v pořadí udělat? Chceš nějaký pořadí, nebo to tam... Hele, za prvý teďka pro vás, dámy a pánové, samozřejmě nezapomeňte oliznout like a napište nám do komentů, se kterým z těch 3 dinů chcete, aby jsme šli příští arénu, že na nich budeme prostě sedět a budeme tam likvidovat velké přátel. Tekraptor, Jutirano, anebo Allosauři. Takže tak. Takže to nám napište, no a Spikerinku, my tam máme kolik minut na těch vajíčkách? Hele, většinou pět a půl. OK, tak pojďme vyhodit vejce. A jaký, všechny? Já mám u zestra, že? Ty vajíčka. Jo. Začneme Allosaurama, jo? Akorát Raptora máš u mě, jo? To mám bohužel jenom 2. Jo, OK, nevadí. Hele, začneme... Teda takhle dáme Allosaury a Jutirany bych dal až nakonec, jo? Jo. Jo, tady jsou dokonce 3 minutky, ale. 3... No, tak to dělá ze 3, no. 4. A ty máš tady... Já mám u těch svých, počkej. No, 5. 5? OK. Jo. Tak, hele, než to tady pokřupe, takže máme nějaký 3 minutky, tak pojď to v rychlosti ukázat. Jinak, tady teda vidíte. A, tak to nemůžem spěchat. To asi nestihnem, že? To asi... Co je vůbec tady to? Tady bylo na gače, že? Tady tohle ta... No, tady gači pochcípali, no, takže bohužel. Ale byli tady gačáci? Jo, tady máme ty skřínky na ně, že jo, jako tady to bylo ready, no, ale už bohužel. Takže tady byly gače, tady máme brídovačku, tady ta je co, tady je... No, tady je ta přehlídka těch sedel, že jo, abych jako na všechno si to vyzkoušel, co a jak vypadá. Jo, ty jakože jasně je takový. Takový, tamhle mám toho, no, Meka, Krtinoj zemřel na hlad, takže je tam jenom jeden. Tady mám nějaký obrýdního orla, toho jsem ještě nestihl uklidit. A co je tady ta věž? Pojď za mnou. No, tady je medvěd, to je nějaký jakože na hlídku. No, tady vidím jo. Artefaktíček. Počkej, to asi bude trošku problém, to se asi nesvezem. Počkej. On povede. Jsi nedošel, penál. Jo, dokonce 2 vlky tady máme zabuglený. Došel, no pojď se podívat, to je jako dobrý, no, je vidět, že ten Ark fakt jako funguje. Jo, no, rozbal jsi mě, no. Lítka 5. A lítka 5. Rozumím. No, takže asi tak. No, tak bohužel nemáme to, tak budeš muset sednout tady na epickou tapajru. No. Protože se nevyvezem výtahem. Až došel Benal, ty nejsi na to vůbec nachystaný. Tak, tady máme na Dyna. Jo, tak jsi mě vyhodil, tak, ty profiku. A tady vyrábíme tím, tady si vyrábíme v tom tekl replikátoru. Aha, takže ty máš přímo domeček na tek replikátor. No jasně. Aha. Tak to jo. No a když si nasedneš, jestli to bude. No, sedím. Ještě neschodí. No, jo, schodí, no. Přesně jsem to věděl. A tady mám ještě akorát vyvernu, no jakože. Vyverničku nahoře. Tak. Jdem se pojď se vylíhnout. Tak to vezmeme takhle vzduchem, ne? Můžem. Tady jen tenhle, tady je má krtina nějaký vyverny a takový, to už jsme neměli kam dát, tak jsme tady proto ještě museli udělat další rozšíření, aby to bylo vůbec kam hodit. No. Tady máme pár rockdrakeů, ostatní máme v pokéballech, to nikdo nepoužívá. Jasně. Pak tady mám ty Allosaury, co jsem si bral od tebe. Ano. Tady mám už tu svoji linii. Pak tady mám svoje giganty. Ano. Giganty. Gigant. Tady jsou ty Jutiranové, jasně. Tady má Regol giganty, tady takzvaně Regolův bordel. Ano, vidím, to jsou dropisti.
No, všechno, humus úplne. Tady máme bronta na bobule, víš, aby jsi nemusel furt sám těma jezdit, tak tady vždycky šlehneš a on se tam po ním spawnuje, víš, Jo, takže... rozumím. No, tady jsou ty regový diplome na drop. Tady jsou Tereziny, dobrý, na breed. No, tady jsou ty veloni, že jo, s těma mutacema různýma. Jasně. Tady máš Enforcery, Bronty a tady jsou nějaký orlové, víš, taky ty klasické používání, jenom na staminu, jenom na váhu a tak. Aha, tamhle vidím dva Jo, základní. gačáky. Jo, tady jsou dva gači a nad nima, že to rovnou padá k ním z těch sov. Takže jak sovníček, Janzikův. Jo, tak no, Něco tak jako podobného. tamhle. Takový, jakoby na jiném levelu trošku, no. Tady jsou tamovačky dvě. Mám Aha. tady akorát zde stříkovy skleníky a dva úly a tady ty humusáci, který nenosej. O! Vajíčko. První vajíčko. Za celou dobu, vidíš, tady tím, že to točíš. Tak ne, musíš přijít častěji Ne, asi. to je dobrý. To snáš, no. No a Tak a ty teď počkej, hele, tady děláš pojď už potom, to už ne. zpátky a zbytek si dáme, zbytek projdeme, až je budeme mít vylíhlý, protože to půjdeme do Jo. baráku. Tamhle na vrchu je zdestrovou útočiště, že? No, to všechno projde. Jo, už to tady dupe. Ještě tady Ty dupe. jsou ty tvoje. Tak, dělám imprint. Imprint, víš, claimuj. 226, no, jako claimu to víš. Tak. A ještě jeden tady je. A ještě tady něco Co tady dupe. dupe? To se probugovalo asi dolů, ale co, ty tady jsou? Nevidím. Tak to nechápu, tady dole nic není. Tak a mě praskl. Já jsem jich měl pět, ne? Nebo čtyři? Čtyři? Čtyři. Tak mám Já jsem čtyři. měl tři Tak mám a čtyři, tři nevím, tady co jsou. tady dupe. Nevím, tak to asi nějaký divný. To je jedno, pak ať si to... Jo, tady je v rohu! Jo? A pak... Jo. No? Je, tekraptoři! Je, Já nevím. tekraptoři. A jednoho mě nech. Tak... Jo, nechávám. Pojď si pro něj. A. Ne, můj ale vstavuje. Ježiš, na trojčata. Ježíš, no, trojčata. A Ne, přestaňte další. se klubat. Přestaňte se chlubat, přestaňte se chlubat. Ne. Máme nějaký to maso? Ne. To je v Garmoj venku, to je. Ne, já jsem bubnutej. V Garmovi, tady jo, ve Valdrovi. Jo. Jo, beru. No to potěžko ještě teda. Naši, tak jako nemám jich úplně málo. Budeš, jak dám pěstí. Jo, když Tak. on to vůbec nepomůže. Jak to tam do toho mlátí? Tak, podíváme Nevím, se, za prosím chvilku se, dámy tě. a pánové, podíváme na staty. Jenom to Zkusme tady se to teďka nějak nahážu. vyprostit. A jak tě z toho mám asi jako vyprostit? Dát mi pěstí. Kde mám toho Tekraptora? Tady, počkej. Počkej, nechci, aby umřel. Tak, ženská je to, tak jo. Tak. Dej mi pěstí. Ještě. Nice, paráda. Tak, hele. Disable Jsou wanderingy. tady humusníci. A ty máš sami takový krásný, koukám. Jo, mně se podařili, no, zase. Zase. A tady ten jeden na vrchu vypadá pěkně relativně. Ten oranžovej. Dobře. Back, zkusíme to teda. Jo, tomu zvyplo wandering, jo. Jo. Tak pojď. Jo, už je? Jo, už je. Tak, paráda. Ty mají jsou úplně všichni stejný. Jo, dívám se. Tak, co já tady mám? Samca 223. 349 damage, OK, může být. 5000 HPček, relativně dobrý. Můžete se Samička pohnout. 302 a 49, to je špatná. Co ten Raptor? 256, 355 damage, 2000 HPček, to jde, ne? Jo, on no, moc se nepo, ani jeden se nepove tak, jak by měl. Měl by mít 372, no. Tady ten je špatný, špatný a do třetice špatný. Takže dobrý. Tak já...
Já je mám všechny asi stejný. Takže tyhle ty zelenáče, ty jsou úplně k ničemu, jediný co se podařilo, je tady tenhle ten chlap. 349, a to je ten ode mě, ne? Ten měl 349. Jo, a já mám úplně všechny stejný. 224, 349, a kolik máš ty? HPčka? Dobrý, tak to by se podařilo, ale. To tady zas Jo. dupe. Ten jeden ti furt chodí. Který? Ten červený? Jo. Ano. Už nebude. Já se taky musím říct masa dát. Tak. To by se měli. A teď tam vyhážem ty utyrany, ne? Můžem. Raptor. Počkej, já ještě musím nakrmit ty alosaury. Jo. Já budu asi krmit jenom to jedno. No, tam ty zabij. Ne, tak nechám to. To se může někdy hodit. No, odvezeš si to k sobě. Jo. Tak, hele, máš z něho vybranýho to? Co si tady můžu vzít na to, na maso? Co je, jako zabít Krtinovýho nebo Pepu co? si vemu. Jo, můžeš. Měl krtina určitě radost. Jo, měl, velkou. Vyskákal půl metru. Tak. Dokrmím. Ten pozdechá. No, žádná nová mutace, Ten hoš. byl nějaký pomalej tady tenhle ten Vůbec jim ansáblník. asi neumíš lítat, ne? Ne, jako to umím, ale já tady dělám jenom želvy, víš, zabijím před barákem. Výborně. Tady bobří hráz, koukám. No, jo, nebudeš hryzat, jo? Už. Tak zároveň zrovna se tady napiju. To jsem si teda vybral zrovna zvíře na maso. Že? No. Má level, mám ho teda do oxygenu. Ježíš Maria, pryč. Bude tu želvu než upižlem, tak tady pojdem. Na strasti plnou cestu, jako. Pojď, Parasaurus. 110, no. 32 masa, tady je ten, tady je Filminia. Si nepamatuju, jak se to dělalo, ty nálety s tím. S tím tím. Tady já s tím umím, ty já si Ale nepamatuju. jo, to se glajduje, tomu rozumím. Počkej, tak Tak. já musím nějakého samce tady pak zabít. Kterýho Já samce? ty fialový, tady taky nemůžu mít miliardu. Samé. No, tak dva zabiju ty fialový, okej? Okay. Tak, hele, nějaký maso mám. To ty musím Parádička. pozabíjet. Teď abych tady byl jako hodně, víš co, jako, že mám hodně a to trošku zakvěru. Tak, napil jsem se. Parádička. Tak. Odkažto si chrchel musí být. Tak, Jasně. šup. Kdyby se Krtina ptal, kdo mu lítal s Pepem, tak řeknu, že ty. Jo, to je v pohodě. To je v pohodě, že jo? No, já si myslím. Tak. Ukaž ten Techraptor, to je tvůj, že? Já mám tady toho červenýho. No, oba jsou k ničemu, ale jo, to je můj. No, tak nevadí. Tak, ale vyhoď ty vejce, vyhodil se už? Já jo, ty svoje. Jo, tak to jsem taky mohl vyhodit, ne? Vždyť ty je, kde máš? Vždyť máš už destra. No však jo? Tady? Tak já myslím, že si je máš v inventáři. Ne. Tak. Šup, šup. Tak, to máme. 6 minutek tam mám. 6 Já minutek. taky. To je akorát na to, abych vrátil moc. Co tam dělá ten tvůj pták, prosím tě? Nic, co by měl dělat? To slyším. Co A tam co dělá? vozobává zmetek? Jo, asi ťuká na vanu. No, to asi ťuká, no. Aha, jo, takhle, no já to neslyším, takovýhle slabý zvuky, přes ty zkrátka, tak pojď. Kam mám jít? No, jdem se zase Tak, hele, pokračovat, máme ne? 6 minut, tak jdeme, pojď. 6 minut k dobu, sedej. Na co? No Že tak to jdeme nebudem tam pěšky už? pěšky, ne? Jo, tak jo. My to No, máme tady máš tady? ještě krtina, svůj humus, tady blikací, svítící. On dohromady. Jo, tam jsem si bral Pepu, to vím. Jo, tak tady pojď, tady je naše hlavní bejska s věcma. Šup.
Tady máme dole dyny na těžbu, že aby se s tím firmem muselo dolů nahoru. Jasně. Toustru, různý ty základní věci, ledničky a blbosti. No. Ve prostě tu pec, že aby jsme do ní mohli s dynama. Jasně. Tady, má každý, tady máme trezory a pak tady má každý svůj skřínku. Teda já mám skřínku, ostatní mají trezor, protože já toho tolik nepotřebuji. Tady to je čích trezorek? Regolo, ukáž, co tam má regolíček. Kleště nějaký, nějaký rukavice, co tam mám já, ani nevím. Raketomet, nějaký ty candy barevný, co tam máš ty? Meč, no, nasyslený, pouštní věci, koukám. Tak, krtina tam má co, ukáž? Krtina tam má tady schovat. No, to tady jsou nějaký zbraně. To krtina už asi nemá, už jsem to zničila. Ne, tady je nějaký červený. Ne, tak krtina Ragnarok. No. Krtina Ragnarok, co má krtina Ragnarok, ukáž? Hele, Benal. No vidíš, do toho. Tak jdem, pojď. A ještě tady nahoře. Ne, nahoře. Tak, a ještě nahoře, tady jsou ti nejlepší, ne? Ne, no, tady jsem si dal ty orly, co se chytili ty mutace. Jasně. Tady jsem si dal sem. Pak tady máme tady ty dva šašky. A tady máme ty vlky, dobrý, už vybrýděný, s barvičkou vánoční. Když se podíváš, tak tady základní jakoby staty, to nemá ani level. Kaž? No jo. No a pak tady jsou takový ty těžební dyna, co jsme brídili, víš co, ale ten nejlepší je vždycky dole, tady to jsou jenom nabrý. Jo. No a tady to jsou nějaký ty základní vlci, ještě bez té barvy, no. Tak, to máme tady. Tady je krtek, počkej, já ho trochu potáhám. Počkej. Ukaž, jde to ještě? Funguje to ještě? Ne, kolo to si naposled dělal jsem, no, od té doby už to nefunguje. Funguje, ne? Ale je zabugovaný, je to hrozně. Já to vůbec nevidím, že byste. Já to mě tady úplně lítá po celém tam. Ale jo, funguje to. Krtku, doufám, že se nezlobíš, tak. Tak, to jsem potahal. Trošku, když už jsi tady. Ono se mi nic nemá. Nezabij ho. Ale ne uspat. On se zbudí a bude mi tarpar. Jo. Jo. Trošku jsme to zasekali, ten vejta. Malinka. Tak, to bychom měli. A teď tady maže. Jo. Tady mám jednoho gásbega. Jo, tady jsou gásbegáči. Druhý. No, tady jenom jeden. Tady jsou mamutí. Tady mám svýho nějakýho, ani o něm nevím. Jmenuje se Janzik jako Drop. Ale to je můj, ale jenom jsem ti ho tak... Tady máme pěkný cedulky, no jo. Tak, šup. No a tady vidíme, že jo, no jo. Ovce, kompy, humus, no. Riko. Počkej, co je Riko? No, slyšet tam, zase tam hučí ten tvůj papouk, otřesný. No, takže tady jsou nějaký ty rexové rambrý. Ano. Tady je vybrýděnej ten. Já tě nevidím. Master. No gásbek. Jo, tady. Koule, jo, jasně, jasně. Tak, krtinovi, nějací garmíci, rexové. Všecko v teku, jak se tak koukám. Ne, to je metal obarvený. To je metal obarvený, jo. Tak. Šup. Tak. Jdeme o patro, vejš. Už jedem. Tady spolu vajíčkáci jenom, tady tohle... Tohle nikdy nebylo venku, tyhle dynové, co jsou. Teď lidi nebyli, nikdy nebyli venku. Nenom jasně. Forest, jinak všichni tady stáli. Tak, tady vidím, jasně. Šup, želvy, ptráci. Forest je jeden z prvních, úplně první dino, ne? Forest. Úplně první dino, tak koukaj, jak jsem se nakreslil, aby byl hezký. Úplně první dino. Jo. Tak. Když se podívej, kolik má XPček, to už je hrozný randál na parasaura, jako. A mám v něm různý, no, nesmysl. Kaš? Jo, Forest. No, nechceš to vidět. No, nechci. Tak jdeme. A teď musíme, počkej, nebo dá se tudy? Jo, tady se dá. Tady se dá. No, s takovým menším jumpem, jo. Jo, takhle. Tak to je něco na Janzu, dobrý. Pěkně. No, nečekal jsem to, nečekal jsem to. Kámo, musíme jít,
Budeme mít venku jutíky. Tak jo, tak toho necháme na potom takhle. Vezmu třeba Garma. Vem Garma a prosím tě k vodě, jo, ještě prvně tady slej dolů. Já nebo ti tady zdechnu na žízeň. Tak. Šup. Co to po mě zase jde, tady mrzák. No. No, to mě teda v té zimě vůbec nevadí, tady tyhle ty věci, že tam nemám. No, ale ty vlci tady taky nejsou, takže pohoda. Už to dupe? Jo, ty moje už dupou, a to jsem jeden. Tak, a můj je tady za 8 vteřin, takže jsme to kamaráde, trefil jsem to úplně bístovsky. Samička jo, nádhera, tohle, samec. Jo, ten je úplně k ničemu. Tak, ukáž. No. Samička. Jo, k ničemu. A samička. K ničemu. Jo, dobrý. No. Ani jeden není tak, jak má být. Jo, super. Damage mají, ale HPčka nechytli, že? No, ne. No, HPčka zero. Ale tenhle ten vypadá dobře, ty utýraní se mě líbí. Tady ten první, ten černý, ten vypadá pěkně. No, ale... S tou oranžovou hlavou. No. Tak jako Digro, no. Tak jako Digro. Hele, já do nich dám nějaký, jo, nedám. Kámo, podívej se na... Ne, počkej, to jsem koukal, aha, ty už jsem se lek. Jsem koukal na to, ty jsem říkám, no co to je za hrůzu, chtěl jsem ti ho ukázat, že ten je utýran, no špatný. Já jsem se překl na to Olsavera. Čeče, tak ty máš 226 a 222, já mě teda droply vyšší levely, 242 a 233. Ale no, obě dvě samice, no. Ale tady tam má 10 000 HPček, ale ten nízký damage, dívej. No, teď říkám, no, že úplně se to nepovedlo. Hmm, to nevadí. Tady mám přesně to samý, to je samec, má vysoký HPčko a k ničemu damage. No to nevadí, ale tady toho, tady tu 226 pak můžeme spářit tady s touhletou samicí, 242 i tady s tou. Ne, no, jenom tady s tou, jenom tady s touhletou. Ne, tady ta je úplně totálně, ta je na oddíl. Ta půjde do arény. Tahle ta druhá, ta taky jde, když to spáříme s touto, s tím tvým. Jo. Nebo tady s tím mým vlastně, ale tady ta. No, tak počkáme, až to vyroste. Dobrý. Tak ještě úplně o arénu. Hele, pojď to, půjčím si, můžeš si půjčit tady toho Garma? Bacha, jde to všechno za tebou. Tak to odpískni. Tak, dobrý. Hele, půjčím si Garma a doletím pro nějaký maso, jo? Jo. Kdy tady ještě je maso? Kde? Já mám, tak počkej, já ti nejde. Tak tam něco dej, prosím tě. Kde máš? Je tady zabugovaný. Klasicky. Někde jinde by mohli být farku, no. Tak už máj. Tak tady má, jo, tady je bejska, to se nenačetlo, OK. Tak, šup. Jo, stamina. No stamina. Ježišmarja. S tím karmem pak sem přileď, toho zrovna vezmeme a zaparkujeme nahoře. Jo, jo, jo. Tak. Počkej, už tady budu, už budu mít ty. Ježišmarja. Já taky jsem musel trefit stega, prostě takovýhle level. Se tady tohleto za žebráka, je to tak vydrží. Ukáž? 55 Enforcer. Tak hele, už jdu zpátky, jo, s Garmem. Jo, jo. Ale... Chtěl bych říct, že letím, ale... No, jako... Vzali jsme nějakýho randomu Garma, takže... Tak, stamina ryb. Tak, pojď pěkně nahoru, kamarádičku. Takže dámy a pánové, máme to vylíhnutý, takže nezapomeňte napsat, jestli chcete raptory, utyrany a nebo ty alosaury do arény, takže nezapomenout, tak nezapomenout. Sedej zase. Jo, sedej. Počkej, ty jsi dal to maso? Jo. Jo, dal. Jo? OK, tak pojď. Mhm. Tak a teď vlastně jdeme poslední část, jo, ty tvý bejsky. Jo, a pak ještě ze Stříkova. A pak ještě ze Stříkova. Takže tady skakujeme. Takže tady máme co? Tady jsou Garmáci, že? Jo, nahoře Kvecalové a Turet věže. Jasně. Nebo Turet věže, no prostě. No jasně, vidím. A tady těch pár sov, no. Tady je pár soviček. A orlíku. Jo, to tak ti orlíci, ti jsou, jako tady máš taky toho žlutýho jednoho, ne? Jo, jo. Tak, parádička, takže to bychom měli, dámy a pánové. Sov 3 řiti, to si pak asi vemu od tebe, jenom tady pobridím random sovy a udělám si zase sovník. No koukej na tuhle.
Počkáš, počkej. Jsem se netrefil do dveří. Nira. Ukáž. Oh, dobrý, HPčka, damage, parádní. Pěkná barevně. Ne, tak to, tahle sama naklikaný jenom HPčka a staminu, ta nemá ani level damage. Yeah. Pěkná, základný, ale pěkná, damage. Barevně pěkná. Jo, taky ty víš, kolik to stalo, aby se chytlo i ta Tyrkis břicho, i ten vršek, ty humus. Tak, no, a to mám, a teď zde stojí, tak zase vem toho randomáka tady. Jo. Tak, zde šup. Ten to tam máme, myslím, srovnaný na, na Janzu. Na Janzu? Kaž to no, ti... to, on si to asi urovnal. No, no tak nic moc, nic dál, moc. Tak kam se tam leze? Tady má dvířka. Šup. Ale jo, taky to má dobře tady. Dívej se. Kozička červená, 106. No. Tady pěkně. No, ten to má prakticky. Zester krmič. No, dívej se, jaký on má toho. To má toho lepšího jak ty? No, to vím, o tom se nebudeme bavit vůbec, to mě posílá. Prvního úplně. Úplně prvního natamoval, tyjo, a hnedka nejlepší. Pojď, teď řídím. Jo, ty jsi tady? No. Bam. Tak, a jdeme se mrknout. Tady to chodí nějak, jo, oni jsou tady zabugovaní. Dobrá, dámy a pánové, já si myslím, že tohle by pro dnešek mohlo stačit. Děkujeme Spikeovi za ukázku Bejsky, vy jste viděli, je tady fakt všechno, je tady toho kotel. Máte na výběr, co dáme do arény, jestli dáme do arény Allosaury, Raptory nebo Jutyrany, samozřejmě napište do komentů to, co vyhraje, tak s tím půjdeme další arénu. Děkuji, že jste se koukali a my se určitě uvidíme v dalších dílech, takže mějte se, zatím zdarec. Čau, čau.